Já jim dám možnost teďkon vyhrát balónek. Hele, teď tady mám 2 balónky, můžete vyhrát rychle 2 balónky. Co taková matematika? Dobrý. Co ty? Dobrý. Dobrý, co ty? Dobrý. Nevíš? Jde to, co ty? Dobrý. Co ty? No, 2 balónky vyhraje ten. Víte, jak vypadá židle? Dobře. Jestli na všechno říkáš ne, chceš milion? Víš, že to neřekne ne. Ticho, nemluvte to, já jim dám otázku z matematiky a kdo z nich správně odpoví rychle, nahlas, získává ty 2 balónky. Jdeme na to. Jsem připravený a kdo dřív, kdo bude poslední, nevyhraje. Otázka zní slečno. Kolik má noha židlí? Kolik? 4. Co ty? Žádnou. Byla dřív. Vyhrála si balónky. Víš, že jsi vyhrála balónky. Chceš je? Jo. Říká se Ano. tak prosím. Děkuju. Kluci, byli jste pozdě. A pozor, teď čekáme, že nám něco zaspívají, co vy na to.